Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 17. Zatímco velitel Tafy 3 si mohl v půl desáté dopoledne z hlouby duše oddechnout, viceadmirálu Kuritovi zastavení útoku na doprovodné letadlové lodi vůbec nezajistilo možnost klidného sformování jeho středního svazu. Postarali se o to americké palubní letouny. Po skončení náletu, kterému padl za oběd těžký křížník Čoukaj, fregatní kapitán Fowler a jeho piloti přistáli na palubu doprovodné letadové lodi Manila Bay ve skupině Taffy 2. Letovny doplnili palivo, munici a pumy. Každý z Avengerů byl vyzbrojen čtyřmi 250 kilovými pumami a v 11 hodin znovu zlétli. Pod Fowlerovým velením bylo 16 Avengerů a 16 stíhaček z několika letadlových lodí. Druhou leteckou formaci vedl korvetní kapitán Joe Dale z doprovodné letadlové lodi Kedeshen Bay, náležící k Taffy 2. Celkem 35 Avengerů a přibližně stejný počet stíhaček mířil k Japonskému svazu, který se v tu dobu nacházel asi 15 mil východně od střední části ostrova Samar. Nejdříve ameriští piloti zahlédli těžký křižník Sozuja. Křižník, zasazený, zasažený několika pumami při předchozích náletech, se silně nakláněl a byl ponořen do vody tak hluboko, že se přelévala přes jeho hlavní palubu. Poblíž kroužil torpedoborec okinami, zachraňující posádku. Hned v ranních hodinách, na začátku bitvy, kontradmirál Felix Stamp Nařídil pilotům Tafi 2 nesoustředovat všechno úsilí na dvě nebo tři japonská plavidla a ta se snažit za každou cenu potopit, ale místo toho pokusit se co nejvíce jich poškodit. První způsob zvolili předchozího dne letci 30. 38. operačního svazu v bitvě u Sibuyanském moři. Ale v bitvě u Samaru byla situace jiná. Především bylo třeba snížit bojeschopnost a tím i nebezpečnost Kuritova svazu. Vzhledem k celkové několikanásobné převaze, kterou američané u Filipín měli, jak v palubním letectvu, tak i v námořním dělostřelectvu, byla pozdější likvidace ochromených a rychlého ústupu neschopných nepřátelských lodí jen otázkou soustředění dostatečných sil. Proto fregatní kapitán Fowler nehodlal plývat časem a municí na potápějící se suzuju, Křižník se stejně potopil ve 1322 a pokračoval dál. Hlavní síly Kuritova svazu zahlédl ve 1220. Po ohlášení jeho přesné pozice asi 20 minut japonská plavidla sledoval a pak nařídil korvetnímu kapitánu Dejlimu, aby je napadl z pravoboku. Sám zaútočil z levoboku. Jako první se na bitevní lodi a křižníky rychle měnící kurz vrhly stíhačky kropily jejich paludby proudy střel z kulometů a z kanónů. Po nich zautočili Avengery. Puma svržená jedním z nich zasáhla přijít bitevní lodi na gato. Prorazila ji a bohužel explodovala až ve vodě. Těžký křižník Tone zasáhla další puma v záděvém prostoru a expoze dočasně vyřadila z činnosti kormidlo. Japonské prameny jiné škody způsobené tímto náletem neuvádějí. Pravda je, že proti dopoledním hodinám se podstatně zpřesnila protiletadlová palba kuritových lodí. Například po návratu Avengeru fregatního kapitána Fowlera mechanici zjistili, že je proděravěn na 30 místech. Ale to, co především japonské lodi zachraňovalo, byl fakt, že zásoba torpéd ve skladištích doprovodných letadlových lodí byla vyčerpána a nezbývalo než torpédové evenži vyzbrojovat pumami. Po odletu Fowlerových letounů získal viceadmirál Kurita téměř hodinu k přemítání o tom, zda ustoupit nebo pokračovat v boji. Pak se na obloze objevily další formace spojeneckých letounů, tentokrát náležejících k operační skupině 38.1 viceadmirála Johna McCaina jedné ze skupin rychlých letadlových lodí Holzyho 38. operačního svazu. Poté, co v ranních hodinách velitel 7. loďstva viceadmirál Kincaid naléhavě žádal admirála Holzyho o pomoc, Holzy sice s hlavními silami 38. operačního svazu pokračoval na sever k utkání s japonským severním svazem viceadmirála Ozavy, ale v 8.48 nařídil McKaynově skupině vracející se od východu k Filipínám, zvýšit rychlost na maximum a neprodleně přispět ohrožením skupinám sedmého loďstva. McCain byl v tu dobu vzdálen stovky mil v pozici 15 stupňů severní šířky a 130 stupňů východní délky. I když okamžitě přerušil započaté tankování a rychlosti 30 uzlů vyrazil s těžkými letadlovými lodi Wasp, Hornet a Hancock, a s lehkými letadlovými lodi Monterey a Kaupens na západ bleskurychlé výpočty ukázaly, že pozice, ze které může odstartovat palubní letouny, to jest vzdálenost asi 335 mil od Kuritova svazu, nedosáhne dřív než v 10 hodin 30 minut. A poté ještě letouny potřebují hodinu a půl, než se přiblíží k cíli. Jiné řešení však nebylo. Výpočty byly přesné. A až mezi 10.30 a 10.40 mohla z Hornetu vzlétnout první vlna 33 bombardérů typu Helldiver, 19 Avengerů a 48 stíhaček typu Hellcat. Před sebou měli 335 mil letu. Byla to jedna z nejdelších tras, kterou útočící palubní letouny překonávaly za celou dobu trvání války v Tichomoří protože viceadmirál McCain ani na opakované doty, dotazy nedostal zlét odpověď, zda mohou jeho letouny přistát na letišti Takloban, bylo nutno počítat s nezbytností jejich návratu na letovou palubu Hornetu bez možnosti doplnit palivo. Proto nezbylo než opatřit přídavnými závěsnými nádržemi a následkem toho torpédové bombardéry místo těžkých torpéd vyzbrojit jenom pumami. První formace letounu McCainovy skupiny dosáhla kuritovy lodi a zautočila na ně ve 13.16. Bohužel cíl našla jediná puma, která zasáhla těžký křižník Tóne a ta ještě neexplodovala. Ve tři hodiny odpoledne přilétla druhá, menší formace. Část letounu byla opět z Hornetu, zbytek z Henkoku. Celkem vyslal viceadmirál McCain v odpoledních hodinách 25. října proti japonskému svazu 147 letadel. Vzhledem k vynaloženému úsilí a ztrátám však byly výsledky obou náletů velmi chabé. Přestože piloti hlásili řadu zásahů, ve skutečnosti japonský svaz neutrpěl žádné vážnější škody, ale 10 amerických letounů bylo sestřeleno a 4 havarovali. Několik dalších, které buď byly protiletadlovou palbou poškozeny, nebo, je, nebo jejich piloti zjistili, že na dlouhý zpáteční let jim nevystačí palivo, šťastně přistálo na letišti v Taklobanu a pár jich dosedlo na paluby letadlových lodí Taffy 2. Ostatní se vrátili na své mateřské lodi. V 15.08. vysal proti japonskému střednímu svazu toho dne šestou a poslední vlnu palubních letounů kontraadmirál Felix Stamp. 26 Avengerů a 24 stíhaček typu Grumman F-4. F, bojové jméno Wildcat. Wildcat, správně Wildcat. Odstartovali z paluby letadlových lodí Taffy 2 s úkolem najít nepřítele, nacházejícího se zhruba 135 mil severním směrem, a napadnout jej. Letouny si se japonské lodi objevily bez potíží, protože některé z nich následkem vážných poškození za sebou zanechávali širokou stopu vytékající nafty, ale stejně jako v předchozím případě letadel McCainovy skupiny byl výsledek náletu zklamáním, neboť se nepodařil ani jeden zásah. Odpolední útoky amerického letectva tedy viceadmirál Korita úspěšně odrazil. Za to zcela neúspěšné bylo jeho pátrání po letadlových lodích třetího loďstva, po onom tajúplném uskupení údajně se nacházejícím severně od Suluánu a zmiňovaném depeši, kterou obdržel v 9.25. Protože neměl k dispozici letecký průzkum, nebyl kurita sto odhalit postavení nepřátelských hladinových sil, ani si nemohl včas ověřit, zase vůbec v označeném prostoru severně od Suluanu, byť část spojeneckého loďstva nalézá či ne. Nicméně při přípravě na střetnutí, o kterém předpokládal, že bude rozhodující, si vyžádal spolupráci prakticky všech operativních japonských letounů rozmístěných na luzonských letištích. To, co viceadmirálové Oniši a Fukudome, velitelé první a druhé letecké flotily vojenského námořnictva, neučinili od ranních hodin, stalo se v 16 hodin 15 minut. Nad Kuritovým svazem se objevilo kolem 60 japonských letounů, žádajících informace o pozici nepřítele. O zcela katastrofální úrovni výcviku japonských pilotů v tomto období války svědčí fakt, že dva letouny zaměnili Yamato za nepřátelskou loď a zautočili na ní pumami. Nedostatečná bojová příprava pilotů se na okamžik ukázala jako vítaná. Yamato nezasáhli. Poté letecká formace odleta směrem, který Kurita a jeho štáb označili. Když se asi po hodině letouny vraceli, jejich velitel rádiem oznamoval, že se nepodařilo s nepřítelem navázat bojový kontakt. Nebylo divu. 113 mil severně od Suluanu se žádné americké letadlové lodi nezdržovaly. Kuritu tu záměr napadnout nepřátelské lodstvo po setmění a využít přitom připravenosti japonských lodí na noční boj, a to za situace, kdy nepřítel nemůže použít své mocné palubní letectvo, se nezdařil. Kromě toho na japonské torpédoborce začal dolehat nedostatek paliva. A protože střední svaz nedoprovázely cisternové lodi, byl nejvyšší čas uvažovat o návratu na základ. Nezanedbatelný byl i fakt, že po třech dnech odrážení nepřátelských ponorkových, hladinových a leteckých útoků byl velící admirál, jeho štáb i posádky lodí na pokraji svých sil. Kurita později napsal, cituji, z velkého napětí a bez spánku po tři dny a noci jsem byl vyčerpán jak fyzicky, tak i mentálně. Informace o tom, že nebude pokračovat do leckého zálivu, ale zaútočí na nepřátelský operační svaz severně od Suluanu, kterou Kurita odeslal ve 1206, byla ve stábu, ve štábu spojeného lodstva na základně Hiyoshidai u Tokia přijata v 16 hodin. Zpočátku způsobila ohromení, ale nakonec převládl rozumný názor, že o vedení bitvy má rozhodovat velitel v poli a viceadmirál Kurita, že je dostatečně zkušený a odpovědní velitel, než aby se dopustil zásadní chyby. V 1647 mu proto odešel pokyn bude-li příležitost, napadněte nepřítele v noční bitvě. Jestliže ne, vraťte se na zlákladnu podle vlastní úvahy. Kurita jej obdržel v 1925. Již víc než hodinu a půl předtím se smířil s faktem, že nepad, nepodařilo li se nepřátelské lstvo objevit za denního světla, v noci to nedokáže v žádném případě a už se soustředil jen na to, jak dosáhnout průlivu San Bernardino, a proplout a přitom se vyhnout nepřátelským leteckým útokům. O návratu bylo tedy rozhodnuto. Zpočátku změnil japonský svaz kurz poněkud na východ, aby vzbudil zdání, že stále pátrá po amerických lodích, ale když kolem půl sedmé večer zapadlo slunce, ostře obrátil na západ k průlivu. Ve 21.40 do něj vplul v liniové formaci – jen torpedoborec Novaky se opozdil zachraňováním trosečníků z potopeného těžkého křižníku Čikuma a snažil se dosáhnout průlivu až pozdě v noci. V pozdních nočních hodinách také Korita odeslal viceadmirálům Onišimu a Fukudomemu Depeši, ve které vyjazoval obavy, že následujícího dne, to je 26. října, bude napaden nepřátelskými palubními letouny, a žádal, aby mu japonské letectvo poskytlo podporu. Korita se nemýlil. Po celou noc sehnala na západ operační skupina 38.1 viceadmirála McKayna, aby do rozjednění dosáhla pozice výhodné k odstartování letounů, určených pro pronásledování ustupujícího japonského středního svazu. Kromě McKayna se k Samaru Blížil vysokou rychlostí i kontradmirál Gerald Bougen s operační skupinou 38.2, kterou admirál Holzy vyčlenil z hlavních sil 38. operačního svazu a odeslal na jich, aby spolu s McCainem udeřila na japonský svaz. Obě operační skupiny se setkaly v 5 hodin ráno 26. října a o hodinu později z palub jejich letadlových lodí vzlétly první útočné formace. Když 8.10 přišla přesná informace, že Kuritu svaz proplouvá kolem jižního pobřeží Mindora a blíží se k ostrovu Semirára a k Mindorskému průlivu, McCain přikázal odstartovat druhou útočnou vlnu a ve 12.45 třetí. Celkem vzlédlo 26. října proti unikajícímu střednímu svazu 174 letounů McCainových skupiny a 83 jich vyslal Bougen. První vlna dostihla Kuritovi lodi v půl deváté. Lehký křižník Noširo byl zasažen stvrženým torpédem a v 1107 se poblíž ostrova Badbatan potopil. Bitevní rod Yamato zasáhly dvě pumy. Další tři pumy dopadly na příď Yamata při náletu druhé vlny. Komora pro uložení kotevního řetězu byla zaplavena a trub proražen na levoboku na čáře ponoru před přední dělovou věží. Do podporu by proniklo na 3000 tun vody a k vyrovnání sklonu přídě bylo třeba asi 2000, 2000 tunami zaplavit prostory na zádi. Pumou byl zasažen i těžký křižník Kumáno a exploze vyřadila z činností jednu jeho kotelnu. Křižník, který již měl odtrženou část v přídě po zásahu torpédem v bitvě předchozího dne, nebyl nyní schopen plout vyšší rychlosti než pět uzlů, ale i tomu postačilo k záchraně. Odpoutal se od hlavních sil svazu a v doprovodu torpédoborce Hamanami se dovlekl do Manily, odkud se po provizorní opravě vydal do Japonska. Nedoplul však daleko a byl napaden čtyřmi americkými ponorkami. Ale Kumano měl tuhý život. Přesto se zasažen torpédem, dokázal se vrátit k západnímu pobřeží Luzonu a teprve tam byl 25. listopadu potopen americkými palubními letouny. V dopoledních hodinách 26. října napadlo Kuritu Svaz i 47 čtyřmotorových bombardérů typu Liberator. Dálně východního letectva generálporučíka Keneho. Startovali z letiš na obsazeném ostrově Morotai, každý byl vyzrojen třemi půltunovými pumami a japonský svaz našli v 1144 západně od ostrova Panaj. Bombardéry se především soustředili na bitevní lodi Yamato, Nagato a Kongo. Velké bitevní obrněnce se při expozích pům dopadajících kolem nich otřásaly jako domy za silného zemětřesení a spousty vody byly vymršťovány do výše několika desítek metrů. Déšť střep třepin zabil řadu mužů na odkrytých stanovištích. Mezi vážně zraněnými byl i kuritu v náčelní štábu kontradmirál Tomiji Koyanagi. Američtí piloti po náletu prohlašovali, že z asi 150 svržených pum jich 8 zasáhlo na gato, kongo a lehký kříž. Japonské prameny uvádějí pouze 4 zásahy bitevní lodi na gato. Loď však byla schopna pokračovat v plavbě a nakonec dosáhla bezpečí. Ještě v Sibujánském moři došlo palivo torpedoborci Hayashimo. Torpedovec Okinami mu ze svých nádří přenechal tolik, aby mohl doplout do koronské zátoky, na ostrově Buruanga, kde čekal japonský tanker. Jak se však ukázalo, obětavá akce o kinami byla zcela zbytečná. Při náletu McCainových a Bougenových letounů mu utrpěl přímý zásah a byl tak těžce poškozen, že jeho velitel, aby zabránil potopení, raději najel na mělčinu u ostrova Semirára, ležícího jižně od Mindora. Uvázlý japonský torpedoborec se v následujících týdnech stal oblíbeným cvičným cílem spojeneckých bombardérů. Koronské zátoky však dosahlo v odpoledních hodinách 26. října pět dalších kuritových torpedoborců a zbytek středního svazu pokračoval palavanskou úžinou na jeho západ k Borneu. Proploval stejnou oblastí, ve které byl v ranních hodinách 23. října při cestě k Filipínám napaden americkými ponorkami Darter a Days a připraven o tři těžké křižníky. Nebezpečí útoku ponorek hrozilo i tentokrát. A aby jej snížil, podstoupil viceadmirál Kurita vysoké riziko. Zvolil trasu co nejblíže k nebezpečným mělčinám ve víře, že do těchto vod se žádná ponorka neodváží. Měl štěstí, proplul bez újmy. A v půl desáté večer 28. října jeho lodi dosáhly Brunejské zátoky. Odtud se čtyři bitevní lodi, doprovázené křižníky, vydali na tisíc mil dlouhou cestu do Japonska na základnu Kure ve vnitřním moři. Po odčerpání tisíců tun vody, zaplňujících část podpalovních prostor, ji úspěšně zvládla i Yamato. To, že se viceadmirálovi Kuritovi podařilo po bitvě u Samaru se zbytkem středního svazu uniknout pro a bez větších strát dosáhnout bezpečí brunejské zátoky, bylo jen slabou útěchou jak pro kuritu, tak pro velitele spojeného lodstva admirála Toyodu. Když 22. října ráno střední svaz zátoku opouštěl a nabíral kurz klajet, jeho pět bitevních lodí, deset těžkých a dva lehké křižníky a patnáct torpédoborců představovalo nejmocnější hladinové uskupení jaké japonské námořnictvo vyslalo do akce od bitvy u Midveje v prvních dnech měsíce června roku 1942. 22. října 1944 ještě bylo možno doufat ve velké vítězství, které změní nepříznivý vývoj věcí na Tichomorském válčišti a zabrání hrozící pohromě, nebo ji alespoň oddálí. Teď byl všem nadějím konec. Hlavní bojové síle japonského námořnictva se nejen nepodařilo rozletit spojenecké výsadkové rostu v Lajeckém zálivu, ale nepodařilo se jí ani ochromit údernou sílu nepřátelských letadlových lodí. Navíc sama utrpěla těžké zpráty. Do Brunejské zátoky se vrátili jen čtyři bitevní lodi, dva těžké a jeden lehký křižník a osm torpedoborců. A kromě torpedoborce Yuki Kaze byla všechna tato plavidla poškozena nastával konečný a neodvratný soumrak japonské námořní moci. Když krátce po 9. hodině dopolední 25. října viceadmirál Takeo Kurita přerušil dvě hodiny trvající pronásledování Tafi 3 a zamířil na sever, zdaleka to ještě pro doprovodné letadlové lodi 7. lodstva neznamenalo, že boj skončil. Tento den totiž Japonci poprvé užili svou novou děsivou zbraň. Speciální útočný sbor s piloty kamikaze. A prvním americkým námořním uskupením, které muselo čelit jejich útoků, byla Taffy 1 kontradmirála Tomase L. Spragua. Jakmile Tomas Sprague obdržel hlášení o napadení Taffy 3 japonskými bitevními loďmi a křižníky, okamžitě povolal zpět palubní letouny které vzlétly již v časných ranních hodinách k plnění běžných operačních úkolů a v největším spěchu připravoval vyslání pomoci. V 7.40, právě když z paluby letadlové lodi Sentý ostartovalo pět torpedových Avengerů a osm stíhaček Wildcats. objevilo se šest japonských letounů se základny Davao na Mindanao. Jeden z nich se vynořil z mraků v takové blízkosti Sentý, že ani nezbyl čas zaměřit na něj hlavně protiletadlových děl. Letoun, pálící do poslední zlomky sekundy ze všech zbraní, narazil na přední část letové paluby, prorazil ji a dopadl na hangárovou palubu. Po obrovské explozi okamžitě vyšlehly plameny a požár se zakrátko rozšířil až k prostoru, kde byly uloženy půltonové pumy. Jen díky nadlidskému výkonu protipožárních družstev se nakonec podařilo oheň zvládnout a jak napsal historik admirál Morrison, to, že uskladněné pumy neexplodily, bylo pravděpodobně nejšťastnější událostí v dlouhé a záslužné kariéře letadlové lodi Sen. Loď nálet pilota sebevraha přežila, ale 16 mužů posádky jej zaplatilo životem a 27 jich bylo raněno. Půl, pouhé půl minuty po útoku na Sentý se jiný kamikaze pokusil nalétnout na záď letadlové lodi Suvený. Poté, co byl zasažen protiletadlovou palbou, změnil kurz a mířil k nedaleko plující letadlové lodi Sengemon. Obsluhy protiletadlových kanónů na Suvený jejichž však stále měli na mužce. Znovu jej zasáhli, když už byl pouhých 500 metrů od letové paloby Sengemonu. Letoun v divoké spirále dopadl na vodní hladinu jen pár metrů od Sengemonu. Ve stejnou dobu třetího kamikaze se střila protiletadlová obrana letadové lodi Petrov Bay. Útočící kamikaze však nebyly jediným nebezpečím, které ráno 25. října kroužilo kolem doprovodných letadlových lodí Tafi 1 V 8 hodin 5 minut poté, co byl na Sentý lokalizován požár, zasáhlo její pravobok torpédo vypálené japonskou ponorkou I-56, které se podařilo zcela nepozorovaně přiblížit díky tomu, že hlídky sousedily svou pozornost na dorážející letouny. A znovu měla sentý obrovské štěstí a velitel japonské ponorky smůlu, neboť si vybral k útoku nevhodný cíl. Sentý totiž byla před přestavbou na doprovodnou letadlovou loď velkým tankerem a díky své konstrukci mohla přežít i úder, který by pro jiné pravidlo byl osudový. Do podpalobí sice proniklo značné množství vody, lehce se naklonila, ale po provizorní opravě, která zabránila dalšímu přítoku, mohla plout rychlostí 16,5 uzlu. Obsluhy protiletadlových zbraní na Sevený neměly minutu odpočinku. Poté, co se střelili dvě japonská zera, zahlédli za zádní třetí kroužící ve výši asi dvou a půl tisíce metrů. Zaboráceli další salvy a z letounu se začal valit kouř. Pilot však provedl prudký obrat a mířil přímo k pravoboku letadlové lodi. Pak náhle ztratil výšku, propadl se a narazil na zadní část letové paluby, ve které prorazil otvor o průměru 3 metry jeho 275 kg puma explodovala mezi letovou a hangárovou palubou. Obě paluby byly značně poškozeny a řada námořníků zabita a zraněna. Ale záchranné a opravářské čety se okamžitě pustily do práce. Vzniklý požár byl rychle zdolán, za dvě hodiny již byla letová paluba provizorně opravena a brzy na to byl uveden do provozu i poškozený zadní letadlový výtah znovu mohli přistávat a startovat palubní letoun. V 7 hodin 25 minut opustila letiště Clarkfield na Luzonu skupina pěti stíhačů kamikaze s letouny naloženými pumami, doprovázená dalšími čtyřmi zery. Formaci vedl námořní poručík Yukio Seki, příslušník 21., 21. stíhací eskadry, který byl 19. října ustanoven prvním velitelem první skupiny pilotů sebevrahů, vytvořené viceadmirálem Onišim. Jeho skupina poprvé vzlétla ve večerní hodinách 21. října, kdy došlo hlášení, že nepřátelské letadlové lodi křižují východně od Lajet. Tehdy se jim nepodařilo nepřítele najít, a když byla 26. října v Sibujánském moři potopena bitevní loď Musashi, Seky propadl hluboké depresi, neboť měl za to, že se tak stalo jen proto, že nedokázal americké letadlové lodi najít a zničit. Teď byl pevně rozhodnut svoje pochybení napravit. V 10:50 měla Sekyho skupina nepřátelské letadlové lodi na dohled. Byla to taffy 3 kontradmirála Cliftona Spegua. Zamáváním křídly dal poručík signál k útoku. Poté, co před hodinou a půl skončila kanonáda japonských děl, pět doprovodných letadlových lodí Tafi 3 sousedovalo své palubní letouny, z nichž ani jeden se nemohl během bitvy na žádné z mateřských plavidel vrátit, a dočasné útočiště jim poskytlo letiště TAKLOBAN a letadlové lodi Tafi 2. Nyní se vraceli jednotlivě i v malých skupinách, některé vážně poškozeny a mělo-li se zabránit zbytečným ztrátám, jejich bezpečné přistání vyžadovalo od přijímajících plavidel mnohem více pozornosti a sousedění než za normální situace. Japonské letouny se na radarových obrazovkách vůbec neukázaly, nebo se přiblížili těsně na dřebený vln, až na poslední chvíli přešly do prudkého stoupání a z výšky 1500 až 2000 metrů se vrhály na zvolené cíle. Jejich útok byl tak náhlý a prudký, že proti ním nestačila zasáhnout ani stíhací ochrana. Pilot prvního zera si vybral Kit Bay, vlajkovou loď kontraadmirála Ovstýho. Letoun přelétl přes její přijídí zleva doprava, nabral výšku, převrátil se a pále s obou 13,2 mm kulometů na trupu a s obou 20 mm kanónů v křídlech mířil přímo na velitelský můstek. Minul jej, prolétl kolem věže, zachytil o levou část nástavby a dopadl na hladinu vedle lodi. Puma, kterou nesl přitom, explodovala a tlaková vlna a sepiny poškodili pláty chránící trup. Dva další letouny napadly Fenshow Bay, ale oba se podařilo včas se střelit. Poslední dvě zera původně mířila k White Plains. Dostala se však do těžké palby 40 mm rychlopálných protiletadlových kanónů a ve výšce necelých 200 metrů útočný manévr přerušila a začala znovu stoupat. Jedno z nich, táhnoucí za sebou pruch tmavého kouře, obrátilo k letadlové lodi St. Law. Na St. Law velitel kapitán McKean již před nějakou dobu přikázal přejít z prvního na druhý stupeň pohotovosti aby posádce umožnilo alespoň krátký oddech a rychlé občerstvení. Přistálo několik vracejících se letounů a palubní personál se připravoval přímo další, když hlídky ohlásili nepřátelský nálet. Obsluhy protiletadlových zbraní spozorovali blížící se zero v 1051 a okamžitě zahájili palbu, avšak nepodařilo se jim je zastavit. Letoun dopadl na letovou palubu, prorazili a v podpal, podpalubí explodoval ve vteřině vyšlehly plameny a následovalo sedm za sebou jdoucích detonací, jak vybuchovala torpéda a pumy uskladněné na hangárové palubě. Velké části letové paluby, těžký letadlový výtah i celé letouny byly vymrštěny do výše mnoha desítek metrů. Loď hořela od zádě po a nebylo pro ní záchrany. V 11.25 se v oblastích kouře potopila. Japonské prameny tvrdí, že to byl právě poručík Yukio Seki, kdo zasadil sentlo smrtelný úder. Druhé z posledních dvojice zer, které při prvním pokusu o útok na White Plains odradila nepropustná stěna obrané palby, oblétlo celou formaci Tafici a nakonec se znovu zaměřil na White Plains. White Plains. Letadlová loď se snažila ostrým manévrem doleva nepřátelskému letounu nalétávajícímu na její záď uniknout. Všechny protiletadlové kanóny a velkolážní kulomety na zádi spustili děsivou palbu. Dalo se sledovat, jak proudy střel provrtávají trupa křída letounu. Když už byl jen několik metrů od zádi lodi, převrátil se, těsně minul levý převýz paluby a ještě než dopadl na hladinu, explodoval letovou palubu pokryl déšť trozek, mezi nimiž byly i části těla japonského pilota. Okamžiku, kdy poslední kamikaze skupiny poručíka Sekiho zahynul při náletu na Vane Plains, objevila se druhá skupina, tentokrát tvořena 15 střemhlavými bombardéry typu Judy. Lídkové lídky na letadlové lodi Kitken Bay je zahlédly ve vzdálenosti pěti mil. Loď okamžitě kapatu katapultovala dvě stíhačky Wildcat k posílení stíhací ochrany, ale bylo již pozdě. Japonci se nezadržitelně blížili, část jich pronikla stíhací ochranou a zmařit jejich záměr už mohla jenom protiletadlová palba napadaných plavidel. Jeden bombardér nalétal na záď Kitken Bay a pro loď bylo záchranou jen to, že v posledním okamžiku se obsluze rychlopálných kanónů podařilo ustřelit mu obě křídla. Neovladatelné torzo pokračilo ještě dvě nebo tři sekundy v letu, jeho už uvolněná puma dopadla na hladinu pouhých 20 metrů od přídě na pravoboku a poté se letoun doslova rozpadl na kusy. Druhý z pilotů sebevrahu se zřítil na letovou palubu letadlové lodi Kalinin Bay, a za okamžik na to třetí přímým nárazem rozmetal její komín. Ještě dva japonské letouny se snažili nalétnout na Kalinin Bay, ale oba loď minuli a skončili v moři. Velká část letové paluby na Kalinin Bay byla v troskách, ale její velitel, kapitán Williamson, měl především obavy z požáru, který vypukl ve střední části lodi když obdržel, že se jej za neuvěřitelně krátkých pět minut podařilo protipožárním družstvům dostat pod kontrolu, vydechl úlevou. Útok druhé skupiny kamikaze skončil v 11.30 a velitel Tefit Tafi 3, Clifton Sprague okamžitě vyslal torpédoborce Hirman, John C. Butler, Dennis a Raymond na pomoc trosečníkům z Sentlo. Byly to jediné torpedoborce, které Tafy 3 zůstaly po dopolední bitvě s Kuritovým svazem a jejich odesláním z učinil velmi riskantní krok, neboť na řadu hodin zbavil letadlové lodi torpédoborcové ochrany. Nicméně pro záchranu stovek trosečníků bojujících o život ve vodách zamořených žraloky kontradmirál neváhal takové riziko podstoupit. Čtyři hodiny proplouvali torpedoborce v prostoru, kde se Sentlo potopila a vzali na polovu celkem 754 muže její posádky. Čtyři letadlové lodi Tafy zatím směřovaly na jich a jako opatření proti možnému útoku japonských ponorek neustále měnili kůr. Po skončení záchranné operace se je torpedoborce snažili dostihnout. Situaci však komplikovala omezená rychlost Hirmena a Denise, které vzhledem k zaplaveným podpalouním příďových prostorům mohly plout na nejvyšší rychlosti 15 uzlů. Velitel Hirmena, fregatní kapitán Hathaway, který po potopení Houlu převzal velení zbývajících torpedoborců Tafici, proto v 16.25 přikázal Raymondu a Johnu C. Butleru, aby vyrazili vpřed a pokusili se připojit k letadlovým lodím ještě před setměním. To se oběma pravidlům podařilo, ale kontrmadmirál Clifton Sprague je okamžitě odeslal do lajeckého zálivu k doplnění pohoných mod a především k vyložení těžce raněných trosečníků jejich stav vyžadoval okamžitou lékařskou pomoc. Herman a Denis zatím obráně, obrátili ke Kosolskému průlivu v Palauských ostrovech, kde se nacházelo nejbližší kotviště spojeneckých lodí, a kde také byla skupina lékařů a zdravotnická zařízení na nemocniční lodi Bountiful. Bountiful. Protože nebylo možné dál ponechávat Taffy 3 bez torpedoborcové ochrany, velitel 7. loďstva, viceadmiral Kincaid, stáhl tři torpedoborce do té doby plnící jiné úkoly a přičlenil je k Taffy 3. Současně Kincaid rozhodl, aby Taffy 3 a za ní i Taffy 2 a tafi 1 Odpůli z oblasti Filipín na jednu z největších a nejvýznamnějších spojeneckých námořních základen v Tichomoří přístavu Siedler na ostrově Manus v, na, v Admiralitních ostrovech. Bylo třeba zacelit četné šrámy z bitvy u Samaru a doplnit posádky letecké palubní skupiny. Předtím, než operační skupina 77,4 doprovodných letadlových lodí odplula k Admiralitním ostrovům, ještě jednou se její součást, Tafi 1, utkala s japonskými kamikaze. Krátce po poledni 26. října zautočila formace 12 střemhlavých bombardérů Judy a několika Zer. Stíhací ochrana a protiletová palba většinu japonských letounů se střelila dřív, než mohli svůj záměr to je s nákladem PUM narazit do paluby letadlových lodí uskutečně. Jednomu zeru se však přece jenom útok zdařil. Letoun dopadl na loď Savaný a to přesně na přední výtah. Na jeho plošině právě spočíval torpédový bombardér. Obě letadla explodovala a požár zachvátil i devět dalších letounů natěsnaných na letové palubě. Jedna za druhou vybuchovaly jejich palivové nádrže. Hořící benzin se rozstříkl po palubě a protipožárním družstvům trvalo několik hodin, než hrozící katastrofu odvrátila. Pro Savaný bylo velkým štěstím, že hlubinné pumy, kterými byly vyzbrojeny ohněm zachvácené letouny, připravené k protiponorkovým hlídkovým letům, vyhořely, ale neexplodovaly. Přestože loď zůstala po uhošení požáru plavby nálet japonského sebevraha si vyžádal krutou daň. 85 mužů posádky bylo zabito, 58 bylo nezvěstných, 102 raněných a z těch ještě někteří později zemřeli. Vysoký počet nezvěstných měli na svědomí prudké požáry, ve kterých nešťastníci doslova schořili na prach a mnoho dalších expoze smetli do moře, kde se utopili. Nálety provedené 25. a 26. října 1944 byly posledními útoky kamikadze na doprovodné letadlové lodi operační skupiny 77. 4. Poté se japonští sebevrazy zaměřili na dopravní i bojová plavidla soustředěná v Lajeckém zálivu. Dva dny však stačily k tomu, aby američané pochopili, že nemají co dělat s ojediněnými fanatiky pohradajícími životem, ale že na tichomorském válčišti nepřítel začal programově užívat novou metodu boje, překonávající vše, s čím se dosud setkali. A to byl teprve začát. Bitva u ostrova Samar mezi americkými doprovodními letadlovými loďmi a japonským středním svazem skončila v okamžiku, kdy viceadmirál Korita nařídil svým plavidlům ústup. Na hladině Filipínského moře zůstaly stovky trosečníků z potopené letadlové lodi Gambier Bay a torpedoborců Johnston, Hall a Samuel B. Roberts. Ale než bylo možno začít se záchrannými pracemi, zautočili kamikaze. Kennu šla Saint -Law a počet trosečníků se rozšířil o dalších téměř 800 mužů. O jejich záchranu se postarali čtyři torpedoborce Tafici, přestože dva z nich byly vážně poškozeny jiná záchaná pravidla. Clifton z Pregu neměl a tak starost o osud trosečníků z Gambier Bay a tří potopených torpedoborců musel přenechat ostatním plavidlům sedmého loďstva. O situaci informoval viceadmirála Kinkeida a žádal o zahájení záchranných prací. Napřed však bylo třeba přesně označit prostor, ve kterém se tosečníci nacházejí, a pak tam vyslat záchranná pravidla. Přestože sedmé roztvo mělo pro obrovné případy vypracovaný detailní plán hladinového i leteckého průzkumu, tentokrát ve zdánlivě dokonalém systému něco povážlivě zaskřípalo. Jak tosečníci později vypověděli, po dva dny nad jejich hlavami přelétaly spojenecké letouny, ale kromě toho, že jim schodili několik gumových nakouvacích vorů a něco sucharů, nic víc se nedělo. Ze samozřejmě předpokládat, že piloti podali příslušná hlášení, ale výsledek se neprojevil. Americké prameny se tato vážná pochybení snaží vysvětlovat tím, že po celý den 25. října byl lajecký záliv a předmostí na lajet cílem útoku kamikadze, což způsobilo narušení organizace záchranných prací. Průzkumné létací čluny PBI, bojové jméno Katalina a zejména jejich k záchranným pracím upravené verze známé pod jménem Dambou, které měly především na starost vyhledávání a záchranu trosečníků, byly v tuto dobu plně zaměstnáni pátráním po lecích sestřelených v soubojích s kamikaze a jejich doprovodem. Žádný z nich se proto nevydal hledat trosečníky z potopených rodí. K rozhodujícímu omilu došlo v půl jedné odpoledne 25. října, kdy radiostanice vlajkové lodi velitele Tafi 2 kontradmirála Stampa zachytila hlášení letounů křižujícího nad Filipínským mořem. Pilot oznamoval, že zahlédl několik set trosečníků v pozici 11 stupňů, 12 minut severní šířky a 126 stupňů 30 minut východní délky. Tyto údaje ve skutečnosti označovali prostor vzdálený 20 až 40 mil jižně od místa, kde se Gambier Bay a tři torpedoborce potopili. Nicméně Stamp neměl důvod pochybovat o jejich správnosti a okamžitě je předal do štábu 7. lodstva. Faktem je, že nepřesnost o 20 až 40 mil by byla snadno zjištěna dodatečným leteckým průzkumem. V odpoledních hodinách byl Stamp dokonce informován, že z Lajet vzlétly průzkumné letouny. Nebyla to však pravda. Uplynuli celé tři hodiny od chvíle, kdy stampovo hlášení došlo do štábu loďstva. Ale až v 1531 viceadmirál Kincaid nařídil kontradmirálovi Spregovi, aby všechny eskortní torpédoborce, které má k dispozici, vyslal hledat rostečníky. Bohužel do nesprávného prostoru. Thomas Spreu mohl uvolnit pouze dva. Eversona a Richard S. Ball. A ty v 17 hodin vypluli. Hodinu a půl před půlnocí dorazili do označené oblasti a zahájili systematický průzkum. 24 hodin se snažili bez jakéhokoliv výsledku. Pak jim začaly docházet pohonné hmoty a Tomes Sprejů je povolal zpět k ochraně Tafy 1 Naštěstí mezitím viceadmirál Kincaid učinil další kroky k nalezení trosečníků, a velitele výsadkových plavidel v Lajeckém zálivu, kontraadmirála Barbieho, pověřil zorganizováním nové pátrací skupiny. Barbie svěřil tento úkol korvetnímu kapitánovi Beckstrovi, který vyplul se dvěma hlídkovými čluny PC a s pěti výsadkovými pěchotnými čluny vezl i lékaře s dvěma pomocníky a menší zásobu léků a zdravotnických potřeb. Bextrova skupina opustila zátoku San Pedro v půl sedmé večer 25. října a vzhledem k neklidnému moři nemohla plout rychlostí vyšší než 9,5 uzlu. Až druhý den ráno v 8.30 dorazila do prostoru, kde se měli trosečníci nacházet podle informace, která byla chybná, ale stále ještě jediná a považovaná za správnou, přestože už torpé doborce Eversoul a Richard S. Ball v označené oblasti pátrali zcela marně. Korvetní kapitán Baxter zcela správně odhadoval, že manoncím větrem a morskými proudy museli být trosešníci unášeni na západ. Jeho sedm lodí, vzdálených jedna od druhé míly, vytvořilo řadu jako gigantický hřeben, začali pročesávat mořskou pláň pluli 25 mil na sever, provedli koordinovaný obrat, při kterém se posunuli na západ k Samaru a pluli 25 mil na jih, znovu obrátili na sever a tak pokračovali po celý den 26. října až do západu slunce. Za tu dobu nezahlédli jediného tosečníka, kromě sestřeleného japonského letce. Až v půl desáté večer, za úplné tmy, se asi 18 až 20 mil západním směrem, Objevily na hladině světelné záblesky. Byly to signály trosečníků na záchranných vorech. PC-623 tam okamžitě zamířil a o půlnici se ocitl uprostřed hlavní skupiny trosečníků z letadlové lodi Gambier Bay. Za 39 hodin byly jejich záchranné vory odneseny asi 30 mil na západ od místa, kde se Gambier Bay potopila. Nebylo divu, že je nenašli Iversou a Richard Ball vody se nacházely 50 mil od oblasti, kde torpédoborce pátraly. Poté, co se nad Gambier Bay zavřeli vody, to sečníci, kterých bylo kolem 750, vytvořili sedm nebo osm velkých skupin dohromady svázaných záchranných vodů, plovoucích sítí a prken. Zdaleka všichni se mohli umístit na těchto provizorních záchranných prostředcích. Mnoho jich zůstávalo ve vodě a jen se přidržovali okrajů vorů. Ti strávili dva dny a dvě noci sužování zimou, žízní a hladem a nakonec naprostým vyčerpání. Nespočet velkých činů sebeovětování a statečnosti bylo zaznamenáno v oněch <kly> dramatických hodinách. Například poručík William Buderus zachránil životy mnoha mužů, když je přinutil, aby odplavali od boku potápějící se lodi k záchranému voru a pak odpládovali do vzdálenosti, kde je již nezachytila sací, víra, ne, síla víru vytvořeného nad lodí, nořící se do hlubin. Sám odmítl místo na voru a z vody dodával odvahu zraněným až do chvíle, kdy jej na kusy roztrhal žralok. Tito nelítostní mořští dražci měli na svědomí desítky námořníků a nebylo proti ním obrany. Hlídkový člun PC 1119 byl první z běchstrových plavidel, které poté, co pobralo 183 trosečníky s nejvážnějšími zraněními, vyrazilo zpět k zátoce San Pedro. Byla jim dána k dispozici všechna lůžka ale na malém plavidle s omezeným prostorem stejně museli řadu z nich uložit na otevřené palubě. Lékařův pomocník Otis Miller dělal vše, co bylo v jeho synách, aby jim pomohl a díky jeho neunavnému úsilí a zkušenosti i obětavosti celé posádky člunu ani jeden z nich nezemřel. Druhý hlídkový člun PC-623 spolu s pěti výsadkovými čluny pozbírali do půl čtvrté ráno 27. října téměř 700 trosečníků z Gambier Bay. Ale protože bylo jasné, že někde poblíž musí být i trosečníci ze tří potopených torpedoborců, pátrání pokračovalo. V 7.45 byla o 12 mil dál na severovýchodě nalezena skupina vorů ze Seymoura Robertse, O hodinu později další vody, vory z Robertse a z Houlu a v 9.30 jediný vor z Johnstona, na kterém bylo 15 mužů. V 10 hodin dopoledne dal korvetní kapitán Baxter rozkaz k návratu do zátoku, zátoky San Pedro. Na jeho lodích bylo 1150 tosečníků a měl za to, že nikdo živý už na hladině nezůstal. Ve čtvrt na dvě ráno 28. října Baxterovi lodi zakotili v zátoce a ještě před rozedněním byli všichni tosečníci přemístěni na nemocniční lodi, a velká plavidla vybavená ošetřovnami. Tragické je, že mnoho mužů, kteří mohli být zachráněni, zahynulo jen proto, že pilot hlídkového letounu špatně určil pozici, ve které je zahlédl, a že nebyl vyslán další letecký průzkum, který by chybu včas odhalil a napravil. Podle pozdějšího šetření nejméně 116 námořníků z Johnsona, Houlu, Seumura Robertse zemřelo dřív, než přišla pomoc. Poručík Hagens Johnstona prohlásil, že kdyby se zachránci objevili ještě o den později, z posádky jeho lodi by nepřežil nikdo. A mnoho nechybělo, aby k tomu také nedošlo.